A tak jde holčička v klidu, máš čas, nespěchej. Třeba něco fakt odpustěj. Už ji odpustili to, že jí cinkli. Že jsi nevozila, ale že jsi tam něco dělala. A už jsem tě neviděla, ty jsi mu vytáhla tu hlavu. No a já prostě ho zarvala. A hlavně jsi tam přibyla šalek. Takže taháš vididlo k ničemu. Nezapomněla si na ty nohy. Dneska si nemusíš mít nohy naskočit. Který dokáže vyhrát. Já mám tady úplnej adrenalin. A takovou dělala svoji kulturky leteckou. Mně přijde, by na mě byl EKG. To otočí na metru, hezky. Teda. Já kdyby tam nebyla, tak by to přele. Nejvyšší potlesk, to je nejvyšší vítězství. Takže jezdkyně Kateřina Homanická a to jsem bohužel za 4 trestné body, protože nám bloudila ve druhé fázi a uzavřela kruh. Čas druhé fáze 34:20. Mám jenom prosbičku na trenérku jezdkyně Homanické. Můžu na chvilinku? Děkuju. Další